Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Musím říct, že teda po dost dlouhé době, já si myslím, že jsem natáčela tak 3 týdny zpátky, přibližně. Dneska už je teda neděle 28. dubna. Mně to všechno trvá vždycky, než si vzpomenu. Dneska je Hugovi 9 měsíců, teď momentálně spí venku, protože jsme byli na procházce, tak jsem ho nechala v kočárku. Má být dneska krásný den, takže se tam vyhřívá na sluníčku. Vlastně důvod, proč jsem nenatáčela takhle dlouho, že mi připadalo, že není co natáčet. A na druhou stranu Hugo už se staví, už stojí a opravdu je to teďko každý den minimálně 1, 2, 3 úrazy, kdy prostě spadne, protože si ještě není jistý na těch nožičkách. Což mě přivádí i k tomu, že vlastně, když je dneska neděle, tak ve čtvrtek už jsme byli i poprvé na pohotovosti. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak určitě ví. Jinak my zase máme dneska návštěvu, přijede jak Mírova strana rodiny, tak vlastně i moje strana rodiny. Nevíme, jestli se tady všichni potkají, nebo jestli se tu vystřídají jedni dopoledne, druhý odpoledne, ale tím, že má být i hezky, tak kluci budou pracovat na zahradě, to dělávají tam nějakým způsobem tu terasu a říkali jsme si, že bychom si potom rovnou i něco ogrilovali, protože jsem včera ještě nakládala maso, máme tam nějaký klobásy, připravila jsem ještě cuketu a vařila jsem brambory a dáme si je tam s nějakým kořením. No a důležitý bod teda, proč jsem začala natáčet už teď, protože mi to teda za prvý chybělo. A za druhý mi už teda připadá konečně, že bych měla o čem točit, protože jinak doteďka to bylo fakt jenom o hlídání Huga, což se ne vždy povedlo. A taky o nějakých návštěvách a říkala jsem teda, že toho bylo tolik, že v květnu nechci nikoho vidět. Ať si to nikdo z našich blízkých nebere osobně, ale já jsem si toho nastřádala opravdu hodně. A tak každý 2, 3 dny buď byl někdo tady u nás, anebo my jsme někam jeli, takže to bylo opravdu jako fyzicky i psychicky náročný, vždycky tady mít uklizeno, vždycky mít upečeno, navařeno, do toho obstarávat Huga, nebo právě ještě vypočítávat spánky, přemístit se někam jako do druhého bodu, tam být prostě ještě jako přítomná, ještě na něj dávat pozor, právě aby tam ještě na návštěvě jako něco nerozbil. Takže toho bylo opravdu hodně. A abych se teda vrátila zpátky, tak důvod, proč jsem se rozhodla teďko natáčet, je, že mi vlastně za nějakých 14 dní jdeme na svatbu. Je to svatba mýho bratránka a jeho přítelkyně. Jsme tam pozvaní takhle jako rodina, budeme tam i přespávat, protože je to takový vlastně celý areál. A hrozně se mi líbí poslední dobou ten trend, že to prostě není svatba na pár hodin a pak se všichni zase rozutečou. Ale vlastně pro jejich nejbližší rodinu tam budou už od pátku. Teď nevím, jestli neslyšíte ptáčky venku zpívat, teď mám puštěnou chůvičku. A budou tam teda od pátku až do neděle, my tam teda přijedeme v sobotu nějak dopoledne a budeme taky odjíždět až v neděli po snídani. A říkala jsem si, že právě tady to celé připravování a plánování a vybírání dárečků a příprava sebe sama, jakože se chystám ke kadeřnici a na pedikuru a podobně. Takže bych si to takhle rovnou zaznamenala. Zároveň to bude zase po dlouhý době něco jiného, protože u kadeřnice jsem byla naposled před 4 rokem, myslím. Na pedikůře, no to ani nebudu radši zmiňovat, kdy jsem tam byla naposled. Takže konečně bych měla nějaký jiný záběry do tohohle vlogu a rovnou bych vám dneska, doufám, že dneska to stihnu, bych vám ukázala takový překvapení, co pro ně chystám s jejich svolením samozřejmě, i když teda nevědí konkrétně, o co jde, ale ptala jsem se jich, jestli jim nebude vadit nějaký jakoby upomínkový předmět, tak vám to rovnou ukážu, co jsem pro ně přichystala a asi vám to ukážu rovnou, dokud Hugo spí, dokud tady za mnou nepřijde a celý to nerozbordelaří. A nezničí mi to, takže já si proto skočím a hned přijdu. Jsem zpátky, teď koukám, že mám úplně vytáhný špinavý triko, tak snad to pochopíte, že jsem tady krmila Huga malinama a skončilo to úplně všude. Každopádně, já jsem přinesla ten box, který bude vlastně tím upomínkovým předmětem v podstatě. Yes, tedy ho stál, jo, to jsem se taky, mohla bych asi strhnout tu cenovku z druhé strany. Stál 200, což mi připadalo jako dobrá cena na to, že jim to vlastně vydrží minimálně 10 let. Trošku bych asi vyměnila to pořadí, kdyby bylo na mě jako, že bych nejdřív dala dámu a pak teda jako partnera. Ale nevadí, co se dá dělat. Já už jsem tam teda dala takovouhle tu přepážku, ale je tam vlastně dole i napsaný citát v angličtině.
Ta přepážka je tam z toho důvodu, že bych chtěla tenhle ten boxík vzít na svatbu. Budou tam právě mít připravený i stůl, kam se budou moct odkládat svatební dary. Tam budu mít vlastně položený ten box s tím, že až tam, doufám, že teda každý přinese ten dárek, nebo tam budu asi obcházet ty svatebčany, aby se na to podívali, aby věděli vůbec, co je tam čeká. Mám připravený teda i takovej návod, který bych ráda dala ještě do rámečku, že bych to vytiskla jako fotku, aby lidi vůbec věděli, co mají dělat. A moje představa je, že tam bude teda ten box takhle připravený. Mám k tomu i vlastně koupený papírky, mám k tomu koupený i tušky, aby všichni psali stejnou barvou. Pak máme takovýhle kartičky a moje představa je, že ty svatebčani jim budou psát vlastně vzkazy, který si bratránek s jeho manželkou potom už otevřou za 5 a za 10 let. Budu tam dávat i teda takovou jakoby kartičku, která trošku navede ty hosty, aby věděli, jak já to myslím. A představovala jsem si něco takového, že tam třeba napíšu: teďko už je to 5 let od svatby, doufám, že jste stále šťastní a spokojení a věřím, že touhletou dobou už třeba máte svůj vlastní domeček, jo, pro příklad. No a do té druhé části té krabice bude právě ten vzkaz za 10 let. Teď už je to 10 let, co jste spolu, 5 let už máte domeček a věřím, že už teďko zažíváte nějakou rekonstrukci, protože vaše dvě děti vám zdemolovaly kuchyň nebo něco takového. Potom teda, co to ty svatebčani tam všechno naházejí, tím, že jich tam bude asi 40 těch hostů, pak každý vlastně to časový období dám do jednoho takovýhleho sáčku a budou si to moct právě otevřít až po těch 5 letech od svatby. Říkala jsem si, že je to takový jakoby vtipný nápad tam dát nějaký jakoby jako předpovědi budoucnosti, nebo jak to mám říct, prostě nějaký predikce toho, jak vlastně spolu budou žít, ale zároveň vím, že je to trošku jako ožehavý téma a že i kdyby třeba chtěli děti a nešlo jim to tak, aby je to prostě za těch 5 let nemrzelo, tak doufám, že budou všichni takový jako trochu schovývaví a napíšou tam třeba víc neutrálnějších věcí, aby nakonec to neskončilo pláčem. Ale určitě se takový témata najdou, jako je třeba cestování nebo jejich koníčky, který momentálně mají, tak se v nich třeba můžou zdokonalovat, tak jsem zvědavá, co tam ty lidi napíšou. Přemýšlela jsem nad tím, jestli se tam mají ještě jakoby podepisovat, ale zároveň bych řekla, že by to mohlo být dobrý, že potom třeba až za těch 5 let tam budou sedět vlastně bratránek s manželkou, takže budou vlastně vzpomínat, tyjo, tyhle vlastně taky byly na svatbě, nebo je a to měli ještě jenom jedno miminko, nebo že vlastně i pro ně to bude takový jakoby vzpomínkový box, nejenom teďko pro ty lidi jakoby přemýšlet na tou budoucností, ale pak doufám i pro ty manžele to bude takový příjemný zavzpomínání. Já teda jdu rovnou asi vytvořit nějaký vzor, aby všichni ostatní věděli, jakým způsobem to mají psát. Strašně doufám, že to tady nezapomenu, a že to budu mít všechno zbalený, až pojedeme právě na tu svatbu. A zkusím to ještě nějak zdokonalit teďko, dokud Hugo spí a dokud na to mám čas. Dnešní den utekl ani nevím jak. Rodiče přijeli v 1 hodinu, my jsme šli s mamkou rovnou na procházku, aby jsme uspali Huga. A vlastně jsme tady prošli celý okolí, ani nevím kolik kilometrů to bylo, ale mám teda docela utěpaný nohy. Ale po dlouhý době bylo hezký počasí, po těch zimách se konečně vrátilo teplo, takže venku bylo kolem 20 stupňů, takže se hned procházelo s nás. V podstatě hned potom, co jsme přišli domů, jsme si dávali kafe, mamka upekla k tomu i buchtu, takže tady máme potom celý tác ještě na zítra ke snídani, možná i ke sváče zbyde. A asi kolem 5, myslím, jsme ještě grilovali. A teď je 7 a stejně jsem pořád přejedena. Dali jsme si toho hrozně moc, měli jsme klobásy, grilovací sýry, kuřecí maso jsem nakládala, brambory, kukuřici, rodiče taky přivezli ještě nějaký malý klobásky. Takže jsme se tady nadspávali vlastně i s Mírovým tatínkem. Teďko Hugo konečně usnul, ale mě došlo, že jsem vlastně nic nezaznamenala, nebo nějak jsem k vám přes ten den nemluvila.
Takže se ozvu asi až příští den, nějaký další, kdy budu mít zase nějaký svatební přípravy a předpokládám, že součástí bude i kadeřník. A na něj se teda hodně těším. Možná to bude něco jiného, nějaká jiná událost, určitě se nechte překvapit a za vteřinku se zase uvidíme. Dobré ráno, dneska už je 9. května, je asi 8:30. Dnešní noc teda byla úplně příšerná, ale snažíme se z toho všichni zpamatovávat. Kafe už máme v sobě, předpokládám, že ještě proběhnou nějaký chladící polštářky pod oči. Minule jsem vám je ukazovala v holu z DMK, koupila jsem si je tam a mám je už oskoušený a jsou opravdu příjemný. Tak doufám, že budou chladit tím správným způsobem, aby mi tady ty otoky trošku splaskly. A za pár hodin mám být konečně u kadeřnice, což už je potřeba, myslím, že jsem tam 4 roku nebyla. A i když se mi ta zrzavá líbila, nebo taková ta rose gold barva se mi líbila, tak se to strašně rychle vymejvá a vymejvá se to zpátky zase do té blond a nějak jsem se rozhodla, že asi u té blond zůstanu, protože si v tom připadám nejlíp. A jsem ráda, že to vyšlo takhle těsně před svatbou, že budu mít teda novej účest. Zítra bych ještě ráda stihla tu pedikúru. Mám teda toho ještě na práci celkem dost, protože jsem se rozhodla, že novou manželům napíšu básničku do přání. Takže básničku ještě budu muset dát nějakým způsobem dohromady a hlavně to potom budu muset ještě do toho přání napsat. Takže mě toho čeká ještě celkem dost. A na to, že je teda čtvrtek a za 2 dny se berou, tak já toho ještě moc jako stihnutýho nemám. Tak já jsem myslela, že konečně nadepíšu to přání. Koupila jsem totiž takovýhle úplně obyčejný, jednoduchý. Ale uvnitř je takovejhle anglický text, i když takhle na 2 řádky. Takže já se cestou do kadeřnictví asi stavím ještě v papírnictví pro čtvrtku. Napíšu to přání na tu čtvrtku, kdyby se mi to náhodou nepovedlo. A vložím to, jakoby nalépím to přes ten text. To by asi bylo lepší, aby to tady takhle nezaclánělo ta angličtina a aby tam byla jenom ta moje básnička. Za tu básničku vlastně vděčím i jedný z vás z Instagramu ze sledujících, protože i když jsem vlastně měla něco sesmuleného, tak vlastně takový to vytunění, jako by to ten pořádnej šmrnc té básničce vlastně dala až jedna z vás, takže za to moc děkuju. Já doufám, že se mi to tam nějak vejde a že to nějak krasopisně zvládnu nadepsat, ale nevím teda co teďko, asi půjdu balit ty věci na svatbu, protože malej spí, tak jsem chtěla využít co nejvíc času. A je pravda, že tady mám teda ještě připravený oblečení, co budu muset vyžehlit taky právě na svatbu. Malý mu obleček, nějaký náhradní oblečení, mírové košily. Takže vlastně mám co dělat, akorát nevím co dřív, no. Po nějakých 3 hodinách jsem odešla od kadeřnice a jsem teda hrozně spokojená. Celý jsme to prosvětlili, promelírovali a kolem obličeje to mám ještě takhle zastřížený, takže mi to připadá, že to dostalo takový nový náboj. V mezičase, kdy mi působila barva, tak jsme ostříhali ještě malinkýho a teďko už mířím domů zpátky za Mírou, jdem si dát nějaký dobrý oběd a odpoledne ještě půjdeme na návštěvu k jeho rodičům. Já teda koukám ještě doma, jak to vypadá. A musím říct, že jsem fakt spokojená a připadá mi, že mě to jako rozzářilo, že ta blond prostě ke mně padne víc než jakákoliv jiná. A jak to mám právě orámovaný takhle podle toho obličeje, tak si myslím, že i jak to vlastně nosím jako v culíku, takže to bude o něco zajímavější a zase nějaký zpestření. A tamhle už máme outfit pro Huga na svatbu. Všechno jsem to vlastně žehlila dopoledne, takže tady má takhle košily s vestičkou, kalhoty, k tomu takhle ještě takový kardigen, svetřík, kdyby byla zima. A tady takový náhradní varianty, takový jakoby kšandičky s kraťasama. A má teda jak světlou variantu, tmavou a pod tím ještě takovouhle košili bílou bodíčko, prostě klasický. A já už si jdu dát konečně oběd. Máme dneska čínu s rejží.
Tak, je 7:30 večer, my jsme se po celém dni vrátili zpátky domů. Já jsem to vzala ještě přes papírnictví, kde jsem koupila již zmiňovanou čtvrtku, abych to mohla vložit do toho přáníčka. A bylo to hezčí a zakrylo to ten anglický text. Teďko si jdu ještě nalakovat nehty, protože Hugo už usnul. A říkala jsem si, že to zvolím vlastně v odstínu, který bude podobný mému psaníčku, který si budu brát sebou. A rovnou i, aby to ladilo k botám, takže mám takovou tělovo, růžovo, já nechci říct oranžovou, ale takovou broskovou bych řekla. Mám to teda jenom od Avonu, je to Gel Shine a já hlavně doufám, že to vydrží, protože dneska je čtvrtek, zítra teprve pátek a svatba je až v sobotu. Tak se budu snažit dávat na to pozor, ještě to asi přeleku nějakým průhledným lakem, aby to vydrželo. Jdu si k tomu dát večeři, jdu si pustit nějaký video na YouTube. Ráno. Dneska už je 10. května. Je teda poslední den před svatbou. A mně došlo, že vlastně nemáme nějakým způsobem ozdobený auto. Takže jsem v Pepku asi před měsícem koupila takový v podstatě lampionky. Stálo to jenom 15 korun. Vůbec jsem si totiž nebyla jistá, jestli nějak to auto zdobit budeme. A zkusím to aspoň tady nějak poskládat a případně to nějak zavěsíme aspoň třeba za zpětní zrcátka a nebo nějak jakoby dopředu na kapotu. Ještě teda se podívám, jak se to bude skládat a to by nemělo být nic těžkýho, doufám. A včera večer jsem přepisovala ty básničky. Ale teda, nevím, jestli tohleto nepředělám ještě jednou, protože tady mi to trošku jako ujíždělo. Takže ještě jednu čtvrtku mám, tak si to ještě asi hodím jednou, abych se potom za to nestyděla. A tady jsem se snažila obtisknout Hugovi prstík, ale ne úplně to vyšlo a ne úplně spolupracoval, takže tohleto asi přepíšu ještě jednou. No a já už jsem si konečně sedla. Nějak celý den jsme se vlastně nezastavili, malej neměl úplně nejlepší náladu. Bylo tady teda spousta věcí k vyřešení, jak vlastně uvnitř, tak venku, tak ohledně té svatby. Takže teď jsou asi 3 hodiny odpoledne. Já jsem si dala kafe pro změnu, mám tady lívance s borůvkama a jdu si dolakovat druhou vrstvu nehtů, dokud malej spí. A u toho se jdu podívat na zlatou labuť. Hotový. Z čistě bílého psaníčka s anglickým textem jsem vyrobila vlastně takhle personalizovanou básničku a dala jsem tam ještě takovýhle voši pásky, aby to byly takový zajímavější rámečky. Ach, snad je to dobrý, no. Uvidíme, jestli to budou třeba zpětně nějak chválit nebo děkovat, ale já vím, že jsem udělala svoje maximum a jsem ráda, že jsem se na tom nechala tak záležet a tohle jsem vlastně přepisovala 3x, tak doufám, že to za to stálo. No a budoucí novomanželé po nás chtěli, aby jsme k nějakým případným gratulacím nebo přáním vytvořili ještě dopis, takže to mám tady popsaný z obou stran, ve kterém bude napsaný, co jsme spolu třeba zvládli jako pár, nebo co jsme překonali, jakým způsobem, aby se vlastně z toho mohli poučit a měli nějaký v podstatě asi základy, nebo jakoby, jak to mám říct, jako nějaký rady do manželství. Takže to už mám nějakou dobu sepsaný, ale říkala jsem si, že do klasické obálky se to asi nevejde, protože to je A4. Ale zbyly mi tady takovýhle ty papírové kapsičky, tak to zkusím nějak přeložit asi na třetiny, zkusím to do toho vložit, přilepím to nějakou nálepkou se srdíčkem, nebo nevím ještě, jak to vymyslím. Ale to jsou vlastně ty obálky, které budu používat potom na zacelení
těch vzkazů nebo předpokladů od svatebních hostů pro ty novomanžele. Takže ten boxík hlavně ještě nesmím zapomenout, s tím jsem se taky docela nadřela, tak abych to nenechala doma, když už mě jakoby osvítilo a chtěla jsem jim takhle ještě něco jakoby darovat na památku, tak ať to nezapomenu doma. Takže já se jdu do toho ještě pustit, Hugo naštěstí ještě spí úplně, kdyby to věděl, že to tady potřebuju všechno dodělat, protože to jsou všechno takový titěrný práce, na který se musíte soustředit a nerada bych to třeba ohnula, nebo abych ten papír nepřeložila nakřivo, a nebo jsem se předtím bála, abych neudělala nějakou hrubku v té básničce. Takže ono bylo lepší, když malej spal. Takže teďko ještě jdu přeložit teda ten papír, jdu dohromady dát nějak ten boxík, připravím si to k tomu kufru, ať na to nezapomenu, a už zbývá vlastně jenom zabalit ty všechny věci s sebou a myslím si, že máme hotovo. Všechny formality ohledně svatby máme vyřízený, všechno mám zabalený a my konečně už teďko míříme na tu pedikúru. Zpátky doma, na pedikuře jsme byli i s Mírou, bylo to hrozně fajn. Já jsem na ten salon dostala doporučení od mojí kamarádky, jezdí sem dokonce z vedlejšího města a opravdu to bylo skvělý. Během pedikury nás ještě vlastně masírovalo křeslo, ve kterém jsme seděli, to bylo taky fajn, úplně mi to tam zmáčklo lopatku, jak jsem potřebovala. Fakt dobrý. Personál byl příjemný, milej. Já mám úplně nádhernou Francii na nechtech, heboučky nohy jako Hugo, takže já jsem fakt spokojená. A říkali jsme, že bychom šli takhle klidně častěji na takovou jakoby údržbu, že se ještě necháme takhle rozmazlovat a vlastně po dlouhý době jsme byli jenom takhle vlastně sami dva s Mírou. My už si teďko vlastně jenom zabalíme věci, doufám, že je toto poslední jakoby v seznamu, že jsme na nic jiného nezapomněli. To ještě zkontroluji vlastně zítra, jestli máme opravdu všechno. Měli bychom mít všechno vyžehlený, všechno připravený, tak snad na nic nezapomenem. Ale připadám si nervózně, jak kdyby to byla moje svatba. Hrozně se těším a úplně to vidím, jak budu od rána dojatá a natož teda tam, na tom obřadě. Tam si myslím, že to teda propláču celý. Je 10 hodin večer a naše přípravy jsou u konce. Máme teda zbaleno, myslím teda mě s Hugem, protože nevím, jestli Míra se do toho našeho kufříku ještě vejde. Snad jo, většinou ty chlapy toho mývají méně než ženský a děti. Já jsem si zároveň umyla vlasy, i když jsem vlastně před 2 dněma byla u kadeřnice, ale říkala jsem si, že nebudu řešit nějaký ještě ráno kulmování, takže si nechám tyhle ty županový vlny takhle přes noc. Posledních pár týdnů jsem zkoušela ještě různé jiné taktiky, třeba zaplejtat si vlastně tu županovou šňůru dozadu do francouzského copu, ale vrátila jsem se zpátky k tomuhle tomu osvědčenému způsobu. Mně osobně dělá nejhezčí ty vlny a můžu se na to spolehnout a vlastně se i nejlíp vyspím, protože vlastně vzadu mám úplně volno a všechny ty vlasy jsou vlastně zčesaný takhle na obě dvě strany. Ještě jsem si všimla, že mi tady krásně vylezlo moje zranění. Já jsem se ráno bouchla o skřínku, úplně jsem si ji narazila do oka, takže ještě asi budu muset mít zítra make-up, s čím jsem úplně nepočítala, protože budu brečet, mně je to úplně jasný. A nerada bych, aby se mi to tam rozmazávalo a ještě abych si to musela upravovat, takže uvidím, jak to bude vypadat zítra. Doufám, že se mi to nepodleje do fialova. My se jdem teda vyspat a uvidíme se ještě ráno. Dobré ráno, je tady den D, 11. května. My jsme vzhůru od 6, ale noc byla celkem fajn, jako kdyby to Hugo vycítil, že my jsme se dneska potřebovali vyspat. Teďko teda znovu spí, takže já jsem využila situace a šla jsem se nalíčit a teď se jdu vrhnout do nějakého účesu.
jak jsme oblečený. Tady veškerý bordel, co jsem teďko dala stranou, abych se mohla připravit. Vlasy navlněný. Zadu to vypadá takhle. Tady si ještě vezmu sako, kdyby byla zima. A jedeme. Thank you.